Česká televize uvádí britsko-kanadský seriál. V hlavních rolích v českém znění Zdeněk Hruška, Anna Brousková, Stanislav Lehký a Ivo Tajmer. Případy detektiva Murdocha. Cnosti a neřesti. Dobré ráno, jsem doktorka Ogdenová. S čím vám mohu pomoci? Paní Prescottová. Dobrý den. Mám zraněnou ruku. Tak se podíváme. Asi jste si zlomila distální část vřetení kosti. Tedy zápěstí. Hrozně to bolí. Vezměte si tohle. Laudanum, utlumí bolest. Jak se vám to stalo? Spadla jsem. Vše, co řeknete, považujeme za přísně důvěrné. Můžete mi věřit. Říkala jste, že ho zavřou a já budu volná. To vám udělal manžel. Myslela jsem, že ho odsoudili za rozkrádání. Pustili ho. Radní Prescott se prý změnil. Neslyšela jste to? Nezměnil se ani trochu. Kde je má žena? Aneta, kde smíte? Abigail. Prosím, odpusť mi, drahý manželi, jde jen o mou ruku. Protože jsi tak nemotorná. Co pak nemáte soucit? Má zlomené zápěstí. Pak by měla být v řádné nemocnici v péči odborného lékaře. Já jsem odborná lékařka. Jistě. Abigail, jdeme. Jen ji dám dlahu a pak ji odvezete do nemocnice, kde dostane sádru. Prosím, Adriene, bolí to. Dobrá, ale pospěšte si. Nemusíte takhle žít. Ale já jinak žít neumím. Pomůžu vám. Hotovo? Zápěstí zůstane znehybněné, dokud vám nedají sádru. Tak jdeme. Kavárna u Zeleného listu, ve dvě. Starostova žena spatřena bez klobouku. Higginsi, co je to za hloupé žvásty? Je to starostova žena na veřejné akci. No a? A neměla klobouk. Zázrak, že se lidi vůbec dokázali ovládnout. Nerad přerušuji tuto debatu, ale v galerii Stanforda Berkshire došlo k úmrtí. Georgie? O, jsem Cindy Finchová, to já jsem vám volala. Detektiv Murdoch, konstábl Crabtree. Našla jsem ho, když jsem mu přišla pomoc s exponáty. Stanford Berkshire byl podivín, ale tohle si nezasloužil. Chybí tu něco, slečno? Umělecká díla vypadají nepoškozeně. Na rozdíl od... Ano, ovšem. Budu mít pár otázek. Mohla byste, prosím, počkat venku? Ráda. Příčina smrti je zřejmá. Pane, koukněte na tohle. Trezor. Vypadá robustně. Někdo se ho asi snažil vyloupit. Co myslíte, že v něm je? Typuji, že motiv vraždy. Možná bych se měl spojit s Harrym. Harrym? Harrym Houdinim. Viděl jsem ho takový sejf otevřít. Akorát, že byl celou dobu uvnitř. Myslím, že je momentálně v Kalifornii. Neskutečné, to mě musíte naučit. Zvažujete změnu profese? Jsou tam peníze? Šperky? Že by umění? Bože můj, nemá na hlavě klobouk. Očividně ani nic jiného. Do této místnosti. Proč by uznávaný sběratel vlastnil sbírku nemravných obrázků? Informace o tom by nám mohl poskytnout jistý pan Blue. Žádný telefon ani adresa. 8 ráno, Kamasaki Shunga, Half tajemství. Shunga? Něco jsem tu zahlédl.
Hokusajova šunga. Šunga je japonská forma erotického umění. Detektive, chtěl jste, abych našel příbuzné? To je můj děda. Zdovolením, co se mu stalo? Je mrtvý? Bohužel ano. Prosím, posaďte se. Jsem detektiv Murdoch a vy jste? Gregory Berkshire. Co se stalo? Obávám se, že ho zavraždili. A co je tohle? Výtvory, které jsme našli v trezoru vašeho dědečka. Proč by děda schovával nemravné obrázky? Není to nezákonné? To rozhodně je. Ajaj, kdyby se to dostalo na veřejnost, že sbíral pornografii, zničilo by to celý jeho odkaz. Nehodláme zveřejnit tajemství vašeho dědečka. Zajímá nás výhradně to, kde se dnes ráno nacházel před svým příchodem sem. Vím jen, že ráno odešel na schůzku s bankéřem. Zdá se, že jsem o dědovi spoustu věcí nevěděl. Williame, proč není radní Prescott za mřížemi? Také tě rád vidím, Julie. Promiň, Williame. Co pak ho neshledali vinným z vydírání klubu Starbright? Shledali, myslím, že dostal velice mírný trest. Což se u mužů z vyšších kruhů stává často. Julie, o co se jedná? Abigail Prescottová dneska přišla na kliniku. Myslím, že jí manžel zlomil zápěstí. Jsi si jistá? Ovšem. Patrně přesvědčil žalobce, že se po svém propuštění bude věnovat charitě. Ale svou ženu stále týrá. Popravdě se divím, že nepožádala o rozvod. To já ne. Společnost, která pranýřuje ženy, že chodí bez klobouku, zavrhuje ty, co opouštějí své muže. A co chceš ode mě, abych s tím udělal? Mohl bys ho zatknout za týrání. To mohl, ale musela by souhlasit se vznesením obvinění a ani pak není zaručeno, že to k něčemu povede. A riskovala by žena štvená silnického manžela. Přesně tak. No, jdu s ní na čaj. Třeba ji přesvědčím, aby se začala bránit. Buď opatrná, Julie. Dej vědět, jak to šlo. No, nazdar. Co pak, Georgi? Doktorko, katalogizuji zabavené materiály, nemravné materiály. Venuše se zrcadlem. Anatomicky pozoruhodně přesné. Ano, ale tohle je jen špička ledovce. Užijte si to. Oh. Georgi, to jsou samé obrázky nahých dám. Nahých dám, někdy i pánů. Někde nahé dámy dělají s nahými pány nahé věci. Ne. Jo. Erotická scéna se dvěma ženami a jedním mužem od Henryho Fuseliho. To jsi neviděl Prostituci a šílenství od Felicie Robse. A mohl bych? Brak, který si zvrhlí boháči schovávají do trezorů. Pane, jak s těmi materiály naložíme? No, informoval jsem vedení. Pošlou k nám někoho zbravnostního. Jak jste daleko, Georgi? Nestačím valit oči, pane. To věřím, Henry. Já nic... Co jste se dozvěděl od Berkshirova bankéře? Zjistil jsem, že si dnes ráno vybral $300, pane. Opravdu? Navštívil jsem Berkshirova právníka. Údajně si s ním na zítra domluvil schůzku, při níž chtěl probrat záležitosti rodinné cti. Rodinná čest a $300? Pan Blue možná Berkshira vydíral. Rozhodně ho prověříme. A možná je onen Half. Tajemství? Podstatou tohoto případu. Pane, na vizice je též napsáno šunga, což je... Tedy chci říct, že netuším, oč se tahle žena s tou chobotnicí snaží. Ukaž mi to. To stačí, Higginsi. Jděte si po svém. Crabtree, můžete jít. Dohledněte, ať je o ní postaráno. Děkuji. Abigail? Abigail! Doktorko, přišla jste mě doprovodit do ústavu. Do ústavu? V žádném případě. Když jsem vás nenašla v čajovně, šla jsem sem. Co se děje? Můj muž mě posílá na léčení. Kvůli zlomenému zápěstí? Kvůli labilitě a hysterii. Ach, Abigail, nejste ani labilní, ani hysterická. Manžel mě odvedl k soudci. Říkal, že Mercer... pomáhá nenapravitelným ženám zlepšit duševní hygienu. Léčebný ústav Andrewa Mercera dobře znám a vy tam v žádném případě nepatříte. Je to lepší, než žít s ním?
Abigail, věříte mi? Půjdete se mnou. Kočí, jeďte na západ po Queen Street a pak dál kolem Lakeshore. Přesnou adresu vám sdělím později. Proč jste mu neřekla, kam jedeme? Váš manžel má značnou moc a vliv. Mohl by nás najít. Nikdo neví, že opouštím Toronto. Volala jsem manželovi z budky, ale ujišťuji vás, že to nikomu nepoví. Takže kam jedeme? Najdu hotel na nádraží, kde zůstaneme přes noc. Ráno koupím 2 jízdenky do Chathamu. Proč tam? Mám tam kamarádku, doktorku Jamesovou. Moc ráda vám pomůže. Strážmistře Bishope, díky, že jste přišel. Nemáte záč, detektive. Co pak tu máme? Zdá se, že jste se zmocnili obscénních dokumentů. No, v kapse zesnulého jsme navíc našli tohle. Říká vám to jméno něco? Ano, slyšel jsem zvěsti o panu Blueovi, nechvalně známém šiřiteli pornografie. Zatím však neznám jeho totožnost. A netušíte, kde bychom ho mohli začít hledat? Na Queen Street je knihkupectví, kde se scházejí zvrhlíci a obchodují s erotickými materiály. Findlyho první vydání. Snažil jsem se tam infiltrovat, ale marně. Infiltrace do knihkupectví je nejspíš nejlepší šance, jak pana Blua najít. Navrhuji tam poslat někoho v přestrojení, kdo se bude vydávat za zájemce o erotické umění. A kdo má být tím dotyčným? Vytanula mi na mysli jistá osoba. Žádné strachy, Abigail. Zametla jsem stopy. Nejsme ani zapsané pod pravými jmény. Díky, doktorko. Pořád. Jsem si myslela, že se změní. Odejít je těžké. Ale takový muži se nemění. Došlo mi to až díky zlomenému zápěstí. Už se dočkáte. Koupím lístky na vlak a hned jsem zpátky. A pak hurá do Chathamu. Přesně. Nemůžu uvěřit, že budu volna. Léky přestávají působit. Na nočním stolku je dávka Laudana. Vezměte si ji a odpočiňte si. Vrátím se co nejdřív. Děkuji, Julie. Prosím. Zdravím. Dobrý den. Můžu vám s něčím pomoci? To doufám. Slyšel jsem, že tento podnik podporuje neobvyklé zájmy. Takže zajímají mě umělecká díla určitého žánru. Hlavně ty, co jsou tabu. Možná bych vám mohl vyjít vstříc, ale varuji vás. Neobvyklé choutky mají i neobvyklé ceny. No pane, s tím nemám problém. Pojďte se mnou. Potřebujete odvoz? Ne, díky, mám to jen kousek. Možná byste mi mohla pomoct. Je v tomhle městě lékař? Já jsem vlastně doktorka, ale... Chvála Bohu, moje drahá Bianka churaví. Moc mě to mrzí, ráda bych vám pomohla. Ale nemám času na zbyt. Prosím, stačí jen 5 minut. Prosím. No, 5 minut bych měla. Díky. Prosím. Bianka je kousek odtud. Oh!
Našla jsem jí. Oh. A co přesně? Salome od Oscara Wilda. S ilustracemi slavného Aubreyho Beardsleyho. Slyšel jste o něm? Teď se zrovna nevzpomínám. Ta práce s liniemi. Skutku výtečná. Tahle knížka Beardsley ho zničila. Po spolupráci s Wildem ho zaměstnávali už jen pornografové a on na smrtelné posteli prosil nakladatele, aby všechny jeho kresby zničil. To by byla hrozná škoda. Ano. A vy? Hledáte tu něco konkrétního? Nevím přesně, co hledám, ale až to uvidím, poznám to. Slyšel jsem, že nejlepší sortiment nabízí pan Blue. Je tady. Pan Blue je mimořádně tajnůstkářský. Nedivím se mu. V Torontu je plno pruderních hlupáků a samolibých udavačů. A to vůbec nemluvím o zpátečnících z torontské policie. Ti jsou úplně nejhorší. Vlastně jsem se poslední dobou začal zajímat o Šungu. Šungu? Šungu. Páň. To jsou naprosto úplně... Zdravím všechny. Dnes mám pro vás vzrušující nabídku ke koupi. Háv tajemství. Svazek Šunga dřevoritů. Autor Kamasaki Ono. Zdá se, že máte šťastný den. Řekněte si cenu, kupuj. Máte vytříbený vkus, pane? Je to nádherný svazek. Co se týče podmínek naší dohody? Ne, žádná dohoda. Vím, že pan Blue se chystal prodat tuto knihu muži, jehož zabili. Stanford Berkshire chtěl koupit Háv tajemství. Takže jste mrtvého znala? Ano, dnes už mě vyslýchal jeden z vašich detektivů. Stanford byl můj drahý přítel a já vás ujišťuji, že jsem ho nezabil. To se ještě uvidí. Mezitím vás zatýkám za šíření obscéností. Pane Blue, pojďte se mnou. Madam, sem nemůžete, je to místo činu. Abigail! Varuji vás, madam. To je má známá Abigail Prescottová. Knize hostů žádná Abigail Prescottová není. Jmenuje se tak. Jsem její doktorka Julie Ogdenová. Včera jsme se tu ubytovali. Jste doktorka? Našli jsme lahvičku od Laudana. Vypadá to, že se předávkovala. Předávkovala? To je vyloučeno. Prověřte si seznam léku, doktorko. Je mrtvá. Konstáble, odveďte doktorku Ogdenovou na stanici. Musíme vás vyslechnout. Sydney Finchová oznámila vraždu Berkshira. Čekala v galerii a vypadala dost strápeně. Tak ji vyslechnem. Detektive Murdocku? Ano, Henry. Volali z policie v Port Credit. Zatkli vaši ženu. Cože? Běžte, s Finchovou to vyřídím. Ujišťuji vás, že já nejsem pan Blue. Nikdy jsem pana Blua neviděla. Stanford Berkshire měl schůzku s panem Bluem, aby koupil tentýž předmět, který jste přinesla do knihkupectví. To nechápu. Pan Berkshire nebyl žádný nadšenec. Naopak, Berkshire měl těch čuňáren plný sejf. Zabila jste ho, abyste ho získala. Ne. Já násilí jednoznačně odmítám. Jsem mecenáška umění. Byla jste žhavá, abyste prodala Háv tajemství. Pohádali jste se o cenu, zabila jste ho a pak se pokusila utéct se zbytkem schovaným v sejfu. Mýlíte se ve všech ohledech. Obdržela jsem zprávu od pana Blua, který mi knihu nabídl za velmi výhodnou cenu. Měla jsem příležitost si vydělat. Dala jsem peníze na smluvené místo a za půl hodiny tam našla slíbený Kamasakiho výtvor. Já těmhle intrikánským historkám nevěřím. Měla jste motiv, příležitost a měla jste u sebe fyzický důkaz, který vás spojuje s mrtvým. Zatýkám vás za vraždu Stanforda Berkshira. Tady v Port Creditu se řídíme vlastními předpisy. Neumožňujeme přístup externích vyšetřovatelů k našim spisům ani k vězňům. Nebyl jsem k vám ohledně svých pohnutek zcela upřímný. Dotyčná vězenkyně je moje žena. Vaše žena byla lékařkou té zesnulé? Co dělali v Port Creditu? To je součástí lékařského tajemství. A ona léčila svou pacientku Laudánem? Měla zlomené zápěstí. Julie je špičková lékařka. Podání 10x vyšší dávky nevypadá zrovna jako práce špičkového lékaře. 10x? Odhad našeho koronera. Jak je to možné? Zeptejte se ženy.
Pojďte se mnou. Jdeme. Máte 15 minut. Nevím, jak se to stalo. Zjevně si neměla chodit ven bez klobouku. Bude to dobré. Vyřešíme to. Společně. Pane, pojďte sem. Mám tu soupis předmětů ze stanice 3. Bravo, Crabtree. Co hledáte? Směrnice. Nevidím žádný důvod, proč by to mravnostní mělo považovat za obscénní. Mluvil jste s tím z mravnostního? Ano, jmenuje se Bishop. Říkal, co se stalo s kontrabantem, když ho předal na oddělení? Ano, řekl, že ho zničili. Prý si udělali táborák. Tak to ani omylem. Pane? Koukněte. Tohle je seznam, který jsem sestavil. Materiály z Berkshirova sejfu. A tohle je seznam, který sepsali na trojce před několika týdny. Všiml jste si? Jsou tam stejné položky. Jsou mezi nimi i originály. Tytéž předměty, i když Bishop tvrdil, že všechny zničil. Takže nám lže. Jsem s ním. Přiveďte ho. Šikovný. 10x vyšší dávka? Není možné, že se spletla? V žádném případě takovou chybu bych nikdy neudělala. Bude v tom něco jiného. Nemohl v tom mít prsty někdo další? Nechápu, jak? Byli jsme tak opatrné, abychom zametli stopy. Williame, chtěla jen být volná a... já ji zklamala. Není to tvoje chyba. Inspektor Breckenridge? Strážmistr Bishop. Vím, kdo jste, posaďte se. Vidím, že smíváte špínu z ulic našeho krásného města. Záslužná práce. Povězte, co děláte s těmihle věcmi poté, co je zabavíte? Spálím je. A oni povstanou z popela jako Fénix? Co prosím? Vzpomínáte na tohle? Originál obrazu s názvem Vášnivá mlékařka. Od Maud Bernice Průvlové. Ano, ten si vybavuji. Ačkoliv to nebylo mléko, které tu dívku tak rozvášnilo, pokud vím. Takže jste ho spálil? Je to má práce. A co je pak tohle? Možná Maud Bernice Průvlová namalovala sérii vášnivých mlékařek. A nebo... erotiku nepálíte, ale se ziskem prodáváte, pane Blue. Pane, jsem strážce zákona. Nehrajte to na mě, vím, kdo jste. Důkazy jsou na stole. Inspektore Breckenridge, prohlížel jste si ty obrázky? Tím myslím důkladně. Hodiny. Domyslíte, že dělal soupis? Tak to musíte vědět. Co? Že je to umění. Že jsou překrásné. Podívejte se na tohle. Nyní se nad tím zamyslete. Každou pihu na jejich ňadrech, každý záhyb na jejich šatech jemně vykreslili ruce skutečného mistra. Mělo by se takové dílo ukrývat před zraky těch, kteří by ho chtěli uctívat? To vám nepřísluší posuzovat. Kdo rozhoduje o tom, co smějí dospělí lidé vidět? Pálení umění je určitě mnohem větší zločin, než jeho prodej. Vím, že se mnou souhlasíte. Ať je to, jak chce. Mé názory jsou bezpředmětné jako vaše. Při vší úctě, pane. Naše názory nejsou bezpředmětné. Na umění záleží a Bůh nám dal právo ho ocenit. Tento rozhovor je u konce. Zatýkám vás za vraždu Berkshira. Konstáble, chopte se ho. Co? Tak moment, počkat. Prodával jsem Berkshirovi, ale nezabil jsem ho. Ani jsem se s ním nesetkal. Nechával peníze ve škvíře vzadu za galerií, já je vybíral a pak tam nechával umění, ale toho rána tam nic nebylo. Takže jsem místo toho prodal háv tajemství Sydney Finchové. Musíte mi věřit. Poté, co jsme jí přistihli při prodeji ukradených důkazů, rozhodně ne. Pokud je moje žena nějak odpovědná za smrt Abigail Prescottové, je to pouhá nehoda.
Nehody končící smrtí mají následky, detektive. A z čeho ji obviní? O tom rozhoduje žalobce. Přinejmenším z nedbalosti. Doktorka Ogdenová není zločinec. O tom rozhodne soud. Bez ohledu na to bych ji rád vzal domů. Samozřejmě se ve stanoveném termínu dostaví k soudu, aby čelila obvinění, ale nevidím důvod, proč ji držet v cele kvůli obvinění z nedbalosti. Co ten tady dělá? Radní Preskote, upřímnou soustrast. Soustrast? To chce žaludek. Jeho žena zavraždí tu mou a on má tu drzost mi kondolovat. Zavraždí? To je absurdní. Máte pro obvinění nějaké důkazy? Důkazy jsou nezvratné. Julia Ogdenová unesla Abigail, odvlekla ji do špinavého hotelu a zdrogovala ji. Když Abigail protestovala, Julia Ogdenová ji předávkovala a zabila. Mluvil jsem s žalobcem. Obviní ji z vraždy prvního stupně. Přemýšlej, Julie. Přemýšlím o tom od chvíle, kdy jsem uviděla její mrtvé tělo v pokoji. Nechápu, jak se to mohlo stát. Je možné, že paní Preskotová spáchala sebevraždu? To je vyloučeno. Když jsem šla pro lístky, nechala jsem jí tam jednu lahvičku, tím by se nepředávkovala. A určitě to byla správná dávka. Ano, ovšem. Něco nového? Bohužel ne. Prošla jsem policejní složky, ale nenašla nic, co by pomohlo. Zkusím to znovu. A já udělám to též. Neztrácej naději, Julie. Věděl ještě někdo, že jste s Abigail v tom hotelu? Vůbec nikdo. Zapsali jsme se pod falešnými jmény. Že bych někde udělala chybu? Co když jsem vzala méně zředěný roztok? Co když jsem ji zabila? V nejhorším případě by šlo o nešťastnou náhodu, vidíte? Vzhledem k tomu, že neexistuje žádné jiné vysvětlení, jak k tomu došlo, budeme apelovat na srdce a zdravý rozum poroty. Žalobce se tě bude snažit vykreslit jako radikální fanatičku, vyšinutého únosce. Ale co by tvá advokátka, odhalím skutečnou tvář Julie Ogdenové. Úžasné bojovnice, která by riskovala cokoliv, aby zachránila ženu před týráním. Snažila ses jí jen pomoci. Porota to pochopí. Ah, inspektore Breckenridge. O co vám jde? Mám svědčit kvůli vraždě mého dědy? Možná, ale předvolal jsem vás kvůli něčemu jinému. Tohle měl váš děda u sebe, když ho zavraždili. Přijde mi správné vám to vrátit. To je to zakázané umění? Ano, ale nemělo by být. Váš děda byl kulturní člověk. Předběhl dobu. Žádný zločinec. A v tajemství? Umíte japonsky? Ne, neumím, já... Na co narážíte? Ta erotika v sejfu byla vaše, že ano? Pane, já jsem Barkshirovým dědicem. Proč bych ohrožoval rodinné jméno pornografií? Souhlasím. Byl to od vás hloupý krok. A když váš děda sbírku našel, hrozil, že vás vydědí. Proto si domluvil schůzku s právníkem a tak jste mu prorazil lebku. To je hloupost, tohle naštění si vyprošuji. To není všechno. Gregory Barkshire, zatýkám vás za vraždu Stephena Barkshira. Konstáble! Všimla jste si na těch dvou ženách během pobytu něčeho neobvyklého? Vlastně ani ne. Jen použili falešná jména. A mluvila jen jedna z nich. A která? Támhleta. Vražetkyně. Pane, vznáším námitku. Má klientka nebyla shledána vinou. Připouští se. Porota nebude brát toto obvinění v potaz. Po telefonátu na stanici jsme přijeli na místo a nalezli oběť mrtvou. Krátce poté se objevila obžalovaná. Jak na vás doktorka Ogdenová působila? Vypadala poněkud schváceně a působila zmateně a rozrušeně. A co zjistil koroner? Koronerová zpráva... zmiňuje nadměrné množství laudána v těle oběti. Můžete, prosím, porotě,
nahlas přečíst tuto část zprávy? Dle názoru koronera bylo podání této vysoké dávky Laudána buď aktem hrubé nedbalosti, nebo pokusem úmyslně oběti ublížit. A je pravda, že jste v případu smrti paní Prescottové nenarazil na dalšího podezřelého? Ano, je. Jak sama obžalovaná přiznala, nikdo jiný nevěděl, kde se nacházejí. Je to tak? Ano. Julia Ogdenová tvrdí, že byla lékařkou vaší ženy. Jsem si jist, že Julia Ogdenová by tvrdila, že je anglická královna, kdyby jí tato lež posloužila. Byla trnem v oku mé rodiny. Zoufale se snažila mou Abigail odvléct z milujícího manželství do života plného feministických názorů. Námitka ctihodnosti? Svědek nemůže posuzovat pochody psychiky mé klientky. Je jasné jako facka, že Julie Ogdenová je fanatička, která chce zničit samotné základy, na níž stojí naše společnost. Připouští se. Radní Prescotte, žádám, abyste se zdržel dalších výpadů. Ano, ctihodnosti. Jak jste věděl, že Gregory Berkshire je vrah? Na to byste přišel i vy, Crabtree. Tvrdil, že se v oblasti erotiky nevyzná, ale prozradil se, když poznal, že jde o háv tajemství. Vybíral peníze z dědova účtu, aby měl na svou zálibu. Pak, když mu děda pohrozil, zabil ho a snažil se to hodit na pana Bluea. Z něhož se vyklubal Bishop. Pojďte. My o vlku? Takový padouk zas nejsem. To je otázka, ale aspoň nejste vrah. Higginsi, sundejte mu pouta. Dík. Po dlouhé době to nejhezčí, co mi kdo řekl. Takže můžu jít? Ano, jste volný. Jo, a najděte si novou práci. Máte padáka. Padáka? Už ale... ani muk. Máte velkou kliku. Mně to jako moc velká klika nepřipadá. Bishop, když na to přijde, máte pravdu. Souhlasím s vámi. Jasně. Ale o práci přijdu i tak, vidíte. Bohužel, synku. V čem s ním souhlasíte? Hlejte si svého kujone. Zde přítomný radní Prescott zhodnotil údajné povahové rysy doktorky Julie Ogdenové. Ráda bych vám sdělila, že jeho popis je hanlivým výplodem člověka, který se snaží zakrýt svou vlastní vinu. Doktorka není žádná fanatička. Jedná na základě rozvahy, intelektu a soucitu. Vždy bojovala za zlepšení života žen. Zejména žen jako Abigail, která čelila svému násilnickému muži. Můj pane, musím vznést námitku. Nesoudíme zde radního Prescotta a nebyl předložen žádný důkaz, že by se někdy choval jinak než jako milující manžel. Přijímá se. Tak dobře. Umožním doktorce Ogdenové, aby tvrzení pana radního zpochybnila. Dovolím si ji požádat o výpověď. Doktorko Ogdenová, vyličte prosím porotě historii svého vztahu s Abigail Prescottovou. Před několika měsíci se ke mně na kliniku dostavila s pohmožděninami, které byly zjevně důsledkem napadení. A kdo ji napadl? Sdělila mi, že to byl její muž, radní Prescott. Jehož později uvěznili za jiné přečiny. Vznáším další námitku. Pane, vy i můj zkušený kolega dobře víte, že rozsudek a odsouzení radního jsou veřejně známé. A nejsou zde relevantní. Pokračujte ve výpovědi, doktorko. Když byl radní propuštěn z výkonu trestu, paní Prescottová se vrátila na kliniku, tentokrát se zlomeným zápěstím. Bylo zjevné, že týrání se stupňuje. Radní Prescott přijel a odvedl ji dříve, než jsem jí mohla zápěstí řádně ošetřit. Co se stalo pak? Abigail mě požádala o schůzku. Když se však v určený čas nedostavila, vydala jsem se za ní domů, kde jsem zjistila, že její muž zařídil, aby ji natrvalo umístili do léčebny pro ženy Andrewa Mercera. Jak jste zareagovala? No, nabídla jsem jí, že ji odvezu. V té léčebně totiž panují nelidské podmínky. Alespoň by tam zůstala naživu. Oh, přestaňte! Vy jste zrůda! Ticho! Ještě jednou a nechám vás vyvést. Doktorko Ogdenová, celou tu dobu jste ošetřovala Abigailino zlomené zápěstí? Ano, měla velké bolesti. A Laudánum je účinný prostředek proti bolesti? Ano, to je.
Použije-li se přiměřeně, pomůže... Označila byste desetinásobek dávky za přiměřený? Ovšem, že ne, ale já jí takovou dávku nepodala. Jste si jistá? Ano. Naprosto jistá? No, přece bych... Naprosto ne, že? Ano, jsem. Chcete říct, že jste neomylná? Ne, já... Takže připouštíte, že jste schopná chybovat? Ano, je ale... Je tedy možné, že jste jí dala špatnou dávku, víte? Není při absenci jiného vysvětlení nejpravděpodobnější, že Abigail Prescottová zemřela, protože jste jí podala špatnou lahvičku Laudana? Odpovězte na otázku, doktor. Ano, stát se to mohlo. Julia Ogdenová věděla, že Abigail Prescottová má nastoupit do léčebny Andrewa Mercera, kde by se o ni postarali a byla by v bezpečí. Ta ovšem důvěřovala této šarlatánce, což dopadlo tragicky. Doktorka Julia Ogdenová nese plnou zodpovědnost za smrt Abigail Prescottové a její scestné aroganci by jistě prospěla náprava ve formě delšího pobytu ve vězení. Děkuji. Porota se nyní odebere k poradě. Váš verdikt očekávám zítra. Kolego, myslím, pojďte, to musíme ještě probrat. Určitě jsme něco přehlédli. Prošli jsme všechny složky. Vyslechli každého svědka, až to hraničilo s obtěžováním. Jaký je další postup? Žádný nám nezbyl. Prověřili jsme všechny možné důkazy o Julině nevině. Nyní je to v rukou poroty. Jaký verdikt předpovídáte? Nerada spekuluji. Spekulujte, prosím. Jen mezi námi. Nalijte si skleňku. No. Chybí tu stránka. Co? Ve zprávě inspektora McRae. 7, 9, 10. Osmá chybí. Chybí stránka? Ano. Víte, co tam stálo? Chybí tu můj rozhovor s hotelovou recepční. Řekla, že se ubytovali v 18 hodin, zaplatili... A hotel opustili až ráno, když doktorka odešla pryč. Naposledy viděla paní Prescottovou v noci, když telefonovala. Ona telefonovala? Ano. Je to důležité? Ano. Znamená to, že někdo jiný mohl vědět, kde je. Nový důkaz poté, co porota začala jednat? To je dost neobvyklé. Navíc fakt, že Abigail Prescottová telefonovala, mi přijde irelevantní. Vy to nechápete. Někdo vytrhl tu stránku ze zprávy inspektora McRae právě proto, že telefonát je relevantní. Detektive Murdocku, překračujete své meze. Při vší úctě ctihodnosti, on má pravdu. Moje zpráva obsahovala několik stran a po předání obhajobě jedna chyběla. Je to dost podezřelé. Jistě chápete detektivovu snahu dosáhnout spravedlnosti. Pokud uprostřed noci někomu telefonovala, mohli ji dotyčný vypátrat a podat jí smrtelnou dávku, když byla doktorka pryč. Nesmysl. Pokud paní Prescottová v noci telefonovala, patrně volala o pomoc, aby unikla ze spáru doktorky Ogdenové. Oh, prosím, ta chybějící stránka. Po druhé vás varují, detektive. Ctihodnosti, chybějící stránka je hodna dalšího šetření. O chybějící stránce nic nevím a narážky mé kolegyně hraničí s pomluvou. Neuchylujme se k teatrálnostem. Tak či onak, nejsem přesvědčen, že ten údajný telefonát má například nějaký vliv. Počkáme na verdikt poroty. Miriame, moc se bojím. Co když mě sledají vinou? Neboj se. Mohli by. Soustřed se na budoucnost. Na všechno hezké, co je před námi. Třeba. Susani na první slova. Její první krůčky. Na těch baculatých nožičkách.
představuju si její první jízdu na kole. Všechny ty chvíle budeme sdílet spolu. Jsi nevinná, Julie. A já to dokážu celému světu. Porota se chystá vynést verdikt. Děkuji. Julie Ogdenová, povstaňte. Porota vás shledala vinou z neúmyslného zabití Abigail Prescottové. Ne! Tímto vás odsuzují ke 3 rokům vězení. 3 roky? To je absurdní! Žádáme nový proces. Co ten telefonát? Pokud mi dovolíte vyšetřit to... Pane Merdoku, tak... posaďte se. Odveďte paní Merdokovou. Jmenuje se Julie Ogdenová. Dále hráli v českém znění Jan Kolařík, Natálie Topinková, Jiří Švarc, Jiří Pansner, Marika Šoposká, Martin Zahálka, Miloslav Mejzdík a další. České znění připravili překlad Tomáš Pechoušek, dramaturgie Jiří Blažek, mistr zvuku Josef Kušnír, asistentka režie Hana Somolová, vedoucí produkce Markéta Vyšínová, vedoucí dramaturg Zdeno Kubina, vedoucí realizace Pavel Fuchs, úprava dialogů Ladislava Štěpánová, režie českého znění Zdeněk Štěpán, vyrobila Česká televize 2023.